Dobrý den, milí diváci, vítám vás u dalšího sledování Hvězdných rad. Dnes se zaměříme na období, které je od 10. června do 23. června. A v pondělí, to znamená 10.6., bude Luna procházet znamením Panny a je ve své přibývající fázi. Už asi víme, že Panna vlastně odpovídá za zažívání, takže budeme pozorní na všechno, co jíme, na kombinace jídel, na to, kdy jíme. Spíše se doporučuje jíst víckrát, čili pětkrát denně v malých porcích. A protože Luna přibývá, tak spíše jsme takový, vybíráme si stravu, která je méně kalorická a prospívá našemu organismu, našemu tělu. A tělo samo si řekne, co mu dělá dobře. A v pondělí je slunce v opozici na Jupitera a zároveň je slunce v kvadratuře na Lunu. Čili ten začátek toho pracovního týdne, kde my už vyhlížíme tu dovolenou, už je červen, je krásně, je teplo, svítí sluníčko, tak se těšíme spíš na ty volné dny, tak toto pondělí může být docela náročné pro nás. Tady ty konstelace, ty aspekty planet jsou prostě náročné. Takže jsme pozorní na všechno, co děláme, nejdeme do žádných konfliktů a výměn názorů. V pondělí je tedy symbolem tohoto dne je Fénix, což jako tak pomáhá trošku vlastně těm energiím. Fénix je vlastně ten bájný pták, který vždycky znovu se zrodí z toho popela a znovu a znovu a znovu. Tak i my můžeme začínat ve svém životě znovu a znovu, nehledět na ty problémy a překážky a to, co je kolem nás, často se nám nedaří, tak jako snažit se a vzít novou energii, nové plány a jít do nových věcí. Takže v úterý 11.6. je Luna stále ve znamení Panny a ty aspekty jsou už takové planet, takové příznivější, ale vlastně symbolem tohoto dne je netopír. A to je jeden z nejtěžších dnů, takže pozor na negace, negativní lidi, kritiku ostatních, protože jsme v energii Luny v Panně a ta nám dodává vlastně pohled na lidi velmi náročný a kritický. Takže buďme k druhým laskaví, buďme laskaví i sami k sobě. Někdo z nás není opravdu dokonalý, takže jsme na té cestě k té dokonalosti a to si musíme uvědomit. Z barevného spektra můžeme vybrat kombinaci té zemní hnědé barvy. Pěkná je bílá, prostě ta kombinace hnědá bílá. Z kamenu bych doporučila girasol, což je taková pěkná vlastně kombinace křišťálu s opálem. A potom třeba jaspis obrázkový, ten má ty krásné hnědé tóny a zvůní třeba gardény nebo vanilku. Živnou kvalitou těchto dnů je sůl. Je před námi středa, 12.6. tomuto dni středě se přezdívá přelomák, v takové hantýrce přelomák, že jsme v přelomové fázi pracovního týdne. Luna prochází znamením vah a je ve své přibývající fázi. To znamená, že vlastně musíme být takový pozornější na oblast zažívání, ale především ledvin. Jsme hodně pijeme, dodržujeme pitný režim, a dopřejeme si třeba nějaké masáže v oblasti ledvin nebo si připravíme koupel s bylinkami, teplou lázeň doma, kde se sklidníme třeba při zvuku nějaké relaxační hudby a tak dále. Můžeme doplnit taky vlastně nějakou aromaterapii, takže aby nám bylo hezky a dobře, protože váhy potřebují vlastně ta energie těchto dnů Luny ve váhách
potřebuje vlastně tu harmonii, takže hledá i ten soulad s ostatními lidmi, jo, takže jsme více otevření, tolerantní a komunikativní a chceme vlastně s druhými dobře vycházet, máme takovou, můžeme mít takovou diplomatickou náladu prostě. A takovým symbolem tohoto dne, té středy, kdy je vlastně fontána. A když si představíme fontánu, tak vlastně je to zřídlo vody, jo? Takže proudí, tryská voda do všech stran. Takže i my máme takovou náladu prostě společenskou, chceme se bavit, chceme jít mezi lidi a tak dále. Ještě k tomu je krásný aspekt slunce v trigonu na lunu. Takže středa může být docela povedený den pro všechny z nás. Ve čtvrtek toho 13.6. je luna stále ve znamení váh, ale je tu taková napjatá konstelace planet a to je luna v opozici na Urana. Takže může tam být takové napětí vlastně v emocích. Můžeme, někteří citlivější jedinci můžou cítit jako takový přetlak v sobě. Takže opatrně zase na to, co říkáme, jak to říkáme, protože víme, že vyřčené slovo má velkou moc a nelze ho vzít zpátky a někdy se musíme během života dlouho omlouvat a prostě čistit ty věci, které jsme druhým řekli, třeba v nějaké zlosti a tak dále. Známe to všichni. Měli bychom se vyhnout určitě alkoholu ve větší míře nebo vůbec a operacím v oblasti ledvin. A ve čtvrtek toho 13.6. je luna stále ve váhách a jak jsem říkala, a vlastně takovým symbolem tohoto dne je koruna. A to je vlastně symbol takové očisty. Koruna ne jako peníz, ale jako koruna, kterou nosí panovníci. Takže máme čistit svůj mysl, svoje tělo od negací. A takovou podpůrnou barvou je zelená, která zelená barva je vlastně takovým symbolem zdraví, hojnosti, přírody a taky fuksiová, to je taky překrásná barva. Můžeme vybrat granát, heliotrop z říše kamenů a vlastně z vůní třeba bych vybrala sweetgrass a nebo levanduly. To jsou takové uklidňující, krásné vůně. A je tady závěr toho pracovního týdne, pátek 14.6. Dáme trošku pozor, protože astrologické konstelace jsou napjaté. Mars je v trigonu na Neptuna, což je docela příznivý aspekt, ale zároveň je v opozici na Saturna. Takže můžeme být takový přecitlivělý a ke všemu. V pátek i v sobotu je luna ve znamení štíra ve své přibývající fázi. Takže pozor na emoce, pozor na stahovačnost, pozor na prostě takovou manipulaci od ostatních, ale i my můžeme mít ty tendence druhé ovládat, řídit, říkat jim, co mají dělat, kam mají jít a tak dále. No a vlastně v tělesné soustavě jsou takové přecitlivělé orgány, jak se říká, od pasu dolů. Takže to jsou vlastně té vylučování a reprodukční vlastně orgány. Takže dáváme pozor, jako abychom nikde nenachladli, neseděli venku, prostě už jsou ty pěkné noci, že jo, tak ale abychom někde nenachladli. Potom tedy určitě se doporučují zvláště ženám a vlastně teplé lázně sedací, které pomáhají právě těm ženským orgánům. Také určitě péče o pleť a dáme pozor na to, abychom vlastně nepili moc studené nápoje a nedoporučují se určitě operace v těch oblastech tělesných, které jsem tady jmenovala. V pátek je takovým krásným symbolem srdce.
A tak máme rozdávat vlastně z té naší srdeční čakry, máme rozdávat lásku, porozumění, toleranci, trpělivost, pomoc druhým. Ta pomoc někdy může spočívat v tom, že druhé vyslechneme, že jim poradíme, pomůžeme, obdarujeme je nějakým dárkem anebo naším časem. A prostě má to být pěkný, příjemný den, pátek 14. V sobotu je vlastně takovým symbolem kolo. Kolo to je symbol změn, proměny, ale také studia, sbírání informací, plánů do budoucnosti. Takže je to takový, kolo je vždycky pohyb. Jo? Takže plánujeme, v sobotu můžeme plánovat třeba svoji budoucnost, co bychom chtěli změnit, kam vlastně, nebo i cesty, kam se podívat a tak dále. No, z těch barev bychom mohli vybrat temně modrou, takzvanou indigovou, v kombinaci třeba s bílou, to je velmi taková pěkná, elegantní kombinace. A z kamenů bych vybrala apatit, nebo perly, hematit, a z těch vůní určitě santal a nebo neroli. A živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. A je poslední den toho týdne a je neděle 16. června. Luna přechází do znamení Střelce, je ve své přibývající fázi. Střelec je ohnivé, aktivní znamení, takže i energie může stoupat. Pozor, protože vlastně takovým trošku negativním aspektem tohoto dne je Jupiter, planeta štěstí, v kvadratuře na Neptuna. Takže můžeme vlastně to vyhodnotit, jako že máme takové nereálné plány, sny, cíle a tak dále, takže opatrně, abychom nebyli nějaký moc nároční nebo velikářští a tak dále. A v neděli symbolem tohoto dne je trubka a to jsou vlastně, to je zase hledání vlastně určitého životního směru. Otevíráme se vlastně informacím. Naše intuice je na vysokém stupni. Informace, které přijímáme, jsou čisté. Takže pondělí a celý ten týden bude velmi zajímavý, protože před námi úplně pondělí, v pátek je letní slunovrat a v neděli je svatojánská noc. Takže tento týden od toho 17. června do 23. června bude velmi zajímavý. Začínáme pondělkem, kdy je úplněk. Úplněk ve znamení Střelce. Uděláme si a tento úplněk nastává v 10.30 dopoledne. Uděláme si malý rituál, zvláště je to vhodné pro znamení Střelce, anebo pro ty, kteří mají třeba ascendent ve Střelci. Zapálíme si oranžovou svíčku, červenou svíčku, samozřejmě, když jsme v práci, tak nemůžeme nic pálit, ale někam si sedneme chvilku do klidu a usebereme se. To znamená, čistíme svoji hlavu, přemýšlíme, co dál v životě, co chceme změnit, co chceme odložit, co chceme přijmout, co chceme vizualizovat a do svého života nějakým způsobem silou svých myšlenek vlastně přijmout, co si naplánovat, co si vysnít. Takže to je takový vhodný den. Ale trošku takovou chybou na kráse, vadou na kráse je, že vlastně v tento den, v to pondělí, je podle té lunární magie symbolem tohoto dne šakal. A to je velice taková náročná energie, zvláště na mezilidské kontakty. Tak pozor na všechny konflikty. Vyhneme se lidem, kteří jsou konfliktní, problematičtí, nebo s nimi máme řešit nějaké důležité věci a odložíme to raději na další den nebo na den, kdy se budeme cítit v plné síle. A tyto dny
Luny ve Střelci se doporučují barvy oranžová, žlutá, modrá, z kamenů můžu doporučit citríny, zářivé citríny nebo lápis lazuli. Zvůní třeba ilang-ilang nebo cypřiš. A vlastně takovou živnou kvalitou těchto dnů je ovocně bílkovinná kvalita. Takže úterý 18.6. jsme po úplňku, luna se přesunula do znamení Kozoroha a je ve své ubývající fázi. Zároveň v úterý je vlastně taková zajímavá konstelace Saturn v sextilu na Neptun. A Neptun je ten snílek, ten vizionář a ten Saturn ho tak jako snese trošku na zem. Doufejme, že mírně. Takže vlastně z těch našich plánů můžeme prostě být víc jako realističtější opravdu na té zemi. Pozorní, buďme v oblasti pohybového aparátu, kloubu, neměli bychom své tělo příliš zatěžovat, zvláště starší ročníky Kozorohu, anebo obecně lze říci všech, ale především Kozorohové mají inklinaci v tom, aby měli problémy s klouby, koleny a v této oblasti. Doporučuje se ve dnech luny v Kozorohu zajít ke kadeřníkovi, vydrží déle střih i barva. Samozřejmě je letní období, takže se doporučí právě teďka je nejlepší doba na depilace. A také je vhodný detox, různé čistící čaje, směsi, kůry, kde můžeme trošku odlehčit našemu tělu, zvláště v letním období, kdy více vlastně se ukazujeme a nosíme prostě letní oblečení, lehké a taky plavky. Symbolem úterý je motýl. Motýl je symbol transformace, harmonie, souladu, prostě hledání krásy, takové té nadzemské. Takže je to příjemný symbol a vede nás takovému nadhledu. Ve středu, kdy je luna stále v Kozorohu, tak je, symbolem je zvon a to je sílící ženská energie. Jsme takové ženy, máme víc energie, víc chceme tvořit, více chceme bavit, víc prostě jsme takové akční. A ve středu je zároveň Merkur, planeta komunikace, v opozici na Pluta. Takže máme dát pozor, jak co říkáme, kdy to říkáme, komu to říkáme. Jsme zkrátka opatrnější v té komunikaci s ostatními. Ve čtvrtek 26. je luna stále v Kozorohu a takovým symbolem tohoto dne je zrcadlo, kdy vlastně vidíme věci v pravém světle, kdy se nám jakoby rozsvítí v hlavě a určité věci nám dojdou, jak co opravdu je. A určitě se v období luny v Kozorohu vyhneme chirurgickým zásahům, operacím a v oblasti pohybového aparátu, kolen a tak dále. Barvou těchto dnů může být černá a růžová, to je taková pěkná kontrastní kombinace. Z kamenů můžeme doporučit onyx nebo růženín, a z těch vůní třeba pačuli nebo vanilku. Živnou kvalitou dnu luny v Kozorohu je sůl. A je před námi pátek 21. června. A co se dnes odehrává? Letní slunovrat. Slunce vstupuje do znamení Raka v 17.54, čili kolem 6. hodiny večer. A začíná léto. Takže můžeme si užít tento den, protože je pátek, poslední pracovní den, můžeme se sejít s přáteli, s rodinou, oslavit letní slunovrat, udělat si prostě čas na sebe a zajít třeba do přírody,
udělat nějaký rituál a tak dále. Luna je ve vodnáři, takže vodnář je velmi přátelský, společenský, chce spolupracovat, chce se bavit, takže i to je velmi příznivé, takže chce se setkávat s ostatními. A no, v oblasti zdraví bychom měli v této době dávat pozor na vlastně boky, hyždě, stehna, nezatěžovat tyto oblasti, ale naopak si je hýčka, masáže a tak dále. Taky se doporučuje v těchto dnech vlastně se doporučuje úprava vlasů, barvu, střih a tak dále. O letním slunovratu je symbolem tohoto dne také zrcadlo. Opakuje se to dvakrát za sebou. V sobotu 22.6. je překrásná konstelace slunce v trigonu na lunu. A takže trvá dál, vlastně luna prochází dále vlastně vodnářem, znamením vodnáře. A my můžeme vlastně si udělat čas na sebe, dělat nějaký očistný rituál zase. Ono to zní třeba tak zvláštně, archaicky, ale rituál je takové vlastně soustředění, sklidnění, meditace, je to záměr, určitý cíl životní, kdy se soustředíme na to, co v životě chceme, především co chceme. A jaké změny přivítáme, co si vysníme, co přitahujeme, jaké situace, jaké lidi, jaký život a tak dále. A vlastně takovým symbolem té soboty je pavouk nebo také síť. Takže to nám říká, že bychom zase neměli někam ulítávat. Měli bychom se soustředit na podstatné věci a šetřit svoji energii. Jo, vlastně vyhýbat se určitě negativním třeba pořadům, nějakým vlastně zprávám ze světa. Jo, prostě opravdu nepouštět do svého života ty negace. Do svého pokoje nepouštět nepokoj z celého světa. A barvy, které se hodí pro tyto dny luny ve znamení vodnáře, je zelená, modrá, takové světlé odstíny. Z kamenů bych vybrala třeba apatit, anebo ten trošku tmavší malachit zelený. A z vůní třeba červený greb, anebo bergamot. A živnou kvalitou těchto dnů je tuk. A je tady závěr toho období 14-denního a je to neděle 23. června. A dnes je svatojánská noc, kdy můžeme vlastně si užívat té magie přírody, magie propojení s druhými lidmi, s našimi blízkými. Ale pozor, Venuše je v kvadratuře na Jupitera, takže neřešíme nějaké zásadní věci, nikomu nic nevyčítáme, a po někom nic moc nechceme, ale užíváme si toho letního báječného večera. Luna je v rybách ve své ubývající fázi, takže můžeme být i trošku víc jaksi citliví, přecitlivělí. Emoce hrají v těchto dnech velkou roli. Určitě ráno necháme ranní sprchu jako osvěžení a vlastně určitě připravíme si takovou lehčí stravu. Můžeme vlastně i pít třeba jenom vodu nebo jíst jenom ovoce nebo nějakou lehčí stravu. Určitě se vyhneme alkoholu a operacím, zásahům v oblasti nohou a zvláště chodidel. A takovým symbolem tohoto dne je orel. A to je duchovní přeměna, přerod, změny a velmi silný den. Takže ten nám zase dodá určitý nadhled, tento symbol. A z barev vybereme takovou blankitně modrou, v kombinaci třeba se stříbrnou, s kamenou překrásný larimar a nebo labradorit. Zvůní třeba fialku nebo tonku, a živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. Milí přátelé a diváci, přeji vám krásné období léta,
Užijte si krásné dny, které jsou před námi, a budu se těšit. Naschledanou.